Hospodářský i duchovní význam Kroměříže dokládá i mincovní činnost olomouckých biskupů a arcibiskupů, která se stala základem pro vznik numismatické sbírky. Dnes druhé nejvýznamnější sbírky církevních ražeb na světě, hned po sbírce vatikánské. Je naprosto ojedinělá a kolekce více než 10 000 kusů obsahuje papežské mince a medaile, mince církevních rytířských řádů, medaile církevních bratrstev a typově je nejúplnějším souborem ražeb nejen olomouckých biskupů a arcibiskupů, ale například i biskupů solnohradských a vratislavských. V interiérech mincovny, vybudované v 17. století, je dnes převážná část sbírky umístěna. A o kroměřížském mincování zde pojednává také expozice, kde jsou představeny nástroje a stroje, které byly při výrobě mincí a medailí používány. Část jedinečné sbírky najdeme také v zámku. Uchvacující je rozměr kroměřížského mincovnictví.